Lošetická, Zderařská a Otínská. To jsou jména tří ulic v severozápadní části Radotína, které se dočkají nové splaškové a dešťové kanalizace. Místní obyvatelé se ale dočkají i připojení na vodovod nebo plynovod. My dáváme dohromady oblasti, které dosud nemají splaškovou kanalizaci, a tady v tom Radotíně by se měla doplňovat splašková kanalizace a v některých místech i dešťová kanalizace, která tam taky chybí. Potom by se mělo udělat veřejné osvětlení doplnit a celá ta oblast by měla získat nový povrch, protože ona ta výstavba vlastně zdevastuje ty komunikace zpravidla ještě víc než jsou. Dojde k obsloužení řádově asi 350 radotínských nemovitostí, kdeže asi souhrně 1300 obyvatel. Vybudováním technické vybavenosti v podobě dešťové splaškové kanalizace, plynofikace a nové komunikace dojde k naplnění cílů, které jsou pro nás takové prioritní, samozřejmě to ve spolupráci a součinnosti hlavního města Prahy. Náklady na stavbu by měly být kolem 87,5 milionu korun. Hlavní město se tak snaží základní infrastrukturou zabezpečit i ty nejokrajovější části metropole. Snažíme se, aby i těch posledních několik tisíc obyvatel Prahy, kteří zatím nemají přístup ke splaškové kanalizaci, byli připojeni, protože je to vymoženost, která si myslím, že v 21. století už je zcela základní. V jednom z nejbohatších měst Evropské unie je ostuda, že stále ještě někteří připojeni na kanalizaci nejsou. Brzy se tak nové kanalizace dočkají například i v části Suchdola nebo Točné. Lukáš Kubát, Televize Praha.